Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videa, který je trošičku speciálnější, protože dneska tady budeme hrát moji oblíbenou hru. Je to Orc Must Die, tohle je třetí díl, já mám teda asi radši popravdě ten druhý díl. Nicméně, dneska tady nejsem sám, protože dneska tady budeme zabíjet orky s Marťasem. Nazdar, Marťo! Čus! A já už vám jenom popřeju, abyste si tady to video maximálně užili, takže si máte něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití a jdem se do toho pustit. Takže přátelé, pokud tady tu hru neznáte, což jakoby myslím si, že většina z vás ji zná, tak jde o to, že je to Tower Defense. Tady prostě budou chodit orkové a nesmí se dostat do krystalu, který je tamhle. A my je musíme zastavit. Máme speciální schopnosti tady, speciální zbraně a máme tady i speciální vylepšený trapy. Vy tohle vidíte ve chvíli, kdy už jsme s Martinem celou tu hru dohráli a dali jsme si mod Endless, kde vlastně jsou mapy nekonečný a budou nám tady chodit pořád orkové do té doby, dokud prostě neumřeme, jo? Máme vylepšený trapy na max, takže už vidíte dost pokročilý gameplay, bych řekl. Tak, musím teda říct lidi, že nejvíc mě baví tady ty postranní trapy ledový, který jsem si potom vylepšil jako toxický, ty jsou docela dobrý. A na zem vždycky dávám tady ty zpomalováky, to je jakoby dost efektivní. Protože ono je to mrazí, zpomaluje a ještě tohle je zpomaluje. To je úplná bomba. Hlavně bacha, a tě pak tady neodhodíš, protože tady... Já nebudu razovat. Jo, tady pak, tohle je ten krystal, který nás healuje a ke kterým vlastně oni chodí a to je trhlina, který oni se musí dostat. Jsem zvědavej. Schválně, stopněte tady to video a napište, do jaký vlny si myslíte, že se dostaneme. Já typuju, kámo, třeba 42. Samozřejmě později další vlny budou chodit silnější orkové, budou tady speciální golemové, ohnivý a tak podobně. Tak klidně bych zahrál dvojku jako Endless, to byla fakt dobrá. Pokud bude zájem lidi a chtěli byste vidět dvojku, tak podle mě Orc Must Die 2 je mnohem lepší jak trojka, akorát trojka je líp graficky zpracovaná, ale na YouTube to možná ani nepůjde vidět ten rozdíl a požitek ze hry popravdě je lepší ve dvojce. Jestli budete zvažovat koupy, tak běžte radši do dvojky, to je lepší jak solo, tak i pro dva. Jednička je taky dobrá, akorát v Orc Must Die jedničce můžete hrát jenom solo, to bohužel tam není kooperace. Kama, to tady mám úplně ideální jak frajer. Jinak tu hůl, kterou mám v inventáři, tak její speciální schopnost je pravým tlačítkem, že jim takhle dám stun a skamením je a dávám větší damage do hlavy, když je trefím. Co máš ty? A pravý speciální, to je o... Zamiluje do mě. To se zamiluje a bude s náma. Nice. Takže ty jsi takovej... Jsem prostě hot, no. Nic se nezměnilo. Tak jsem zvědavej, kámo. Už mi tady chodí krysy teď. Ne, nefajti, nefajti. Zatím tady tomu musím pomáhat. Pátá bohle. Co bych sem dal potom, klidně? Co? Tady ty věci, že to bude hejtovat obě strany. Jo, tak jo, kámo. Akorát já nemám vylepšení, že... Jo, tak to je blbý, no. Že se to odráží, no. Jaký kolo typuješ teda schválně? Já 42. 30 něco. Nejdřív tohle je dobrá mapa, tohle více, no. Já si myslím, že tohle... Přes 40. Kolik? No takže jak, něco jako já. Říkáš 40, jo? Něco přesno, ne míň. Jsem kámo na 15, 20. Jako my jsme nikdy nebyli přesto, že jo? My jsme měli problémy na 8 třeba někdy. No, my jsme lidi nejvíc byli na 8 nebo 15, nevím. My jsme nikdy nehráli Endless. Orc Must Die 3 jsme nikdy nehráli Endless, takže nevíme. Ale předpokládám, že to bude hardcore. Aha, mě procházej. A jsem si vědět sebe, no, že mám domů. Jo, už budem každý na své straně radši. Musím tady bejt? Já možná kvůli krysám, jinak to je dobrý, ty golemové dostávají stan z těch šípek. Jako zatím nechodí žádný bossové pořádný. Vládáš to tady v pohodě? Jo. Oni tady dostávají toxicitu, mráz, oheň. Jediný co, tady nedostávají taky elektrický damage na té mojí straně. Tak to se může, jo. Jinak můžete vidět, že já mám barikáry, který víc vydrží a Marťa má barikáry, který dvojitý. Jsou levnější, jakoby, protože jsou dvojitý. No jasný, ale máš dvojitý jakoby, já když koupím dvě barikády, tak ty... Ale jsou dražší, ale máš dvě a já... Ale levnější, ale dražší. No jakoby jsou levnější, jsou jakoby levnější.
No jakoby... No jakoby jsou levnější, ale jsou dražší. No jakoby jsou levnější, ale jsou dražší. To dává smysl. Ale je jich víc jakoby. O, už mám tady obrněnýho zlobra. První boss takovej. A máš to? Jo, úplně v pohodě, já to tady mám hodně dobrý. Vidíš, kamo, on dostává stůl. Já věřím, že to, že dáme ještě víc. Než 40 možná, já to tady fakt mám dobře udělaný. Jako začíná jak chodit už dostala dost. Ale to je v pohodě. Jako je 10. vlna teprve, no. Ale chodí hodně málo penízku. Já jsem v pohodě tady, mě vůbec neprocházej, já jsem... O, oh, pan Pracháč, kámo, ten byl v jedničce. Lol, tak ten jde hodně rychle. A dostal peníze, jsem 500 že? Asi, 500 nebo něco takového jsem dostal, to není jako hodně. Já pak možná... Já jsem mrtvej. Ne, dávej na to bacha. Já jsem měl ještě půlku, ale ani nic nebyl úplně hned. Ale dobrý jakoby, nedalo nám to jakoby orky, že nám prošli do riftu. Máme furt 20 životů v riftu. Jo, tak to je v pohodě, to můžeme vybrat pořád. Asi jo, no. Asi tady za to teď není žádný postih. Že ve dvojice lidi bylo za to právě postih, když jste umírali. Mám pocit, že mají víc HP teď. Ne, to teda mám o, ne, mám dávat stun? Procházej. Teď jsem dal to, aby se všechny pasti resetly, jo? To je taky dobrý. Meluj mě, ty mě taky meluj. Já ti jenom berguji coiny. 13. vlna teprve, kámo, to utíká málo jako. To utíká wow, hodně pomalu. Kámo, oni chodí ty bouchací. Ale mě zabili, jo. Ty vole, oni procházej, jsou u toho. Jo, to jsou ty malý, ne? Jo, u tebe procházeli. Já tam lasery, ty malý tam neprojdou. Golemové to byly, ne golemové, kamenný, malý kamenný. Bychom viděli, ne? No já jsem umřela a spavnul jsem se před nima. Poslední, nice. No, jako už jí tady chodí docela dost. Je tady hodně už, no. Už to začíná být 15. kolo, no, sotva, jako by už je to tady docela hardcore. A moc nepadají modrý elixíry do prčic. O ne, nechodlaci. Jako já nemít ty stuny na tým holy, tak to je pro mě hardcore úplně. Já se somřel. A dobrý, neprocházej. Tak opravím, že oni tam vystřelí a ono to nešlo vyboukne. Pohoda kámo, no stress, no scare, neprocházej. Pracha. Zase u tebe. Fuck. A jo, zase mě, let's go! Já ti dávám healy, jo? Teknutá. Čau krás. Co těch to máš? No, to je ale pohoda, kámo, tady. Tady je vždycky zastanu, jo, a úplně úplná pohodička. Mám to pod kontrolou. No stress, no scare. Kámo, už jenom 3 vteřiny. Ne, já nesích prodat. Já nesích prodat, kámo, 3 vteřiny jenom. Teď už máme málo času na všechno, to není dobrý. Já si šetřím možná peníze na barikády, oni mi asi tady to kolo zničej. No neprojdou, až to udělám o to víc tady. Mně se nelíbí, že mi ničej barikády a to mám udělaný barikády právě ze železa, aby je neničili. Kdybych měl ty normální dřevěný, tak už jsou rozbitý. Zase jsem umřel. To je tak otravný! Kámo, 17. vlna, to nedáme do 40. Tak já tady čeru, až budou chodit. Třeba jenom dynamitový, tak zničí všechny barikády. To nedáme podle. Prošel ti jeden. Ripple jsem barikádu. Já je prodal, ale nemám peníze na další. O, já nedostal peníze z nich. Fakt? Kámo, tak to je blbý. Už to, ono se to stěžuje všechno úplně. Těma vlnama. Doufám, že to dáváš bez problémů. No, jenom lovec, no, tady. Já je úplně dobře stanuju, kámo. Proč prodat lovec? Teď už dávej s rozvahou, jo? Protože ty trapy prodáváš za míň. Jo, máš tam dynamit svýho borka. Ale, bude já už nic nedávám tomu obrněným. Že jo, oni už mají hodně HP. Ty kráso, to je masakr už. A ještě větší dobrý, kámo, až nám zničí ty barikády. Ok, ale ani menší ty barikády, to je na hop. No. A to nemůžu hrát vůbec. Jako mě už je taky ničej, to a to ničej kvůli tomu, že o mě mine prostě a trefí tu barikádu. Trefí vás, je tu. Jako máš jim tam požehnaně dost, no. Mě už konečně taky odsaď jdou. To bylo děkuje. Naaa!
Přijde mi to, nebo mu nic nebereme, ani ve dvou. Ale bychom se dát 10 buffa, byl. OK. Rip moje barikády. Já už neberu ani, já neberu nic, ani zemňáčku moc nic. Kámo, zdá se mi, procházej ti. Zdá se mi to, nebo tady je míň jako orků, než ve dvojce? Mně normálně přijde, že ve dvojce je i víc orků. Já jsem možná váje. Potřebuji heal. Jo, je neboj, sleduju. Kam já se potřebuji vysmrkat? To se jde u tebe, na star. To je paráda, bych řekl. Ale jakoby oni chodí bossové jenom pracháči, žádný jiný boss nešel zatím. Tak to není boss, ale to je prostě okay. No, že se, jo, je to boss, ukáže se to vždycky nahoře. Jako jo, ale on není ani stejný. No, není, jasný, ale jakoby bossové nechodí, já říkám ostatní jako bossové. Já jsem mrtvý. Jdu. Dáváš to? Nějaké. Nezníš moc přesvědčivě. Jo, zničili mi barikáru, no já nemůžu a bude jít nic. Takhle mi projdou za chvilku. A kámo, by the way, už ubírá smrt krystalu, jo? Už to ubírá. Nebo prošli? Prošli spíš. Jakoby já už začínám mít problémy, nebudu lhát. Já budu mít hodně problémy za chvilku, až mi přečekat zase barikáru. A žádný Gčko už tady nebude, co? Ne, tady už asi nebude Gčko, kámo. To by bylo, prošli ti. To Gčko by bylo na 20. vlně, tohle 21. Stůj! Já nemám manu! Já ho nestornu! Já ho nemohu stannout prostě! Kámo, ty moje barikády mají 1 HP, oni mi je teď všechny zničej. Tak jakoby, kdybych to mohl teď změnit, tak to vidím do 23. čtvrtý vlny. Já jsem dostatečný. A ještě jdou ty vlci, to je hajt. Kámo, nepomáhej mě, pomáhej sobě hlavně. No já to je v pohodě, pokud mi zničí barikády. Jako popravdě čekal jsem, že budem vydělávat víc peněz a že to tady bude celý. Vyděláváme tak tisíce. Že jo? Já čekal, že všude tady budou trapy kolem nás, ale my jako vyděláváme od toho 10. kola, mi přijde strašně málo teď. Já, kámo, já nemám. 600 máme. Já mám 700, já nemám na barikádu, kámo. Já nemám na barikádu. Jako lidi, podle mě dvojka je lepší. Kdybyste ji chtěli natočit, tak to napište do komentářů. A zároveň v dvojce jsou DLCčka, který vám fakt do té hry přidá jako skvělý věci a odemknou vám skvělý mapy, jo. Tady docela ta dvojka, teda ta trojka je poměrně dost omezená i na mapy, jo. Že jestli zvažujete o koupi, tak radši dvojku. A jestli máte dvojku a říkáte, že chcete trojku, tak dvojka je lepší. A nemyslím si to podle mě jenom já. Martin tady se mnou určitě bude souhlasit. Je to tak. Kámo, byl nějak rychlej, ne? Že jo! Už to začíná být pěkně hardcore. Klient se odpojil. Kámo, mi to spadl. Klient se odpojil, druhý hráč se... Já si srandu. Jak ti to spadlo? Error? Jo, nevím, to vždycky vyskočí bílá ikonka s errorem. Ty vole, kámo, to si nám nejde jak spějení ty trapy, nic! Kámo, to je nejhorší, co se vám může stát. Kámo, no tak. Jako cenu útěchy na tadyto videjko můžete hodit, přátelé, aspoň like, po případě odběr se zvonečkem. To bude asi všechno. Pokud byste měli zájem o můj stylový merch, tak když tak první odkaz dali pod videem. A my se tady s Marťou s vámi loučíme. Mějte se krásně, vidíme se zítra. Čau. Čau.